zápas. Já jsem tvrdil, jako Košice, že mi dané CSVace bylo, Justice bylo, že můžeme vyraz každým. Já si myslím, že jsem šel na dno svojich sil, ale jsem rád, že se ukázalo, že aj bez trénerů hráčů, že ti hráči, kteří hrají v jednom tránu, ale napivotě s nějakým tým, který hraje třetí chvíli, jsme dokázali vyhrát s Lidlom, že to svědčí o tom, že je velmi, velmi silný, silný kolektíva všetko, že zabojovali chlapci tajne, tak som to ja od nich očakal. Niekde okolo 9. minúty to bolo 47.